Zdarec lidi, tady je Mirček a chtěl by vás přivítat u trošku netradičního videa, protože v tomto videu neuvidíte žádný let's play, ale naopak poprvé v historii, v mé historii, v historii mého kanálu budeme soutěžit. O co budeme soutěžit? Jednoduchý, budeme soutěžit o hru, překvapivě. Ta hra se jmenuje Dota 2, myslím si, že velká část z vás tu hru zná. Je to hra, no už nějaký ten pátek stará, každopádně myslím si, že je velice kvalitní, takže pokud máte chuť a tato hra se vám líbí, nebo prostě byste ji chtěli, tak máte jedinečnou příležitost se zapojit do soutěže a vyhrát tuto hru. Jinak tato soutěž je k jubilejnímu číslu 500 odběratelů a zároveň bych to vlastně chtěl dát i jako takový vánoční dárek a když jsme u toho, tak vlastně bych tím mohl oslavit i 200 videí na YouTube, který mám vlastně na svém kanálu nahraný, takže asi tak. No a jaká budou pravidla soutěže? Pravidla soutěže jsou úplně jednoduchá. První věc, kterou bych po vás požadoval, je mít odběr na mém kanálu. Jednoduchá věc. Jedno kliknutí a je to. Druhá věc, kterou budete muset udělat, abyste se zúčastnili soutěže, je napsat dolů pod video komentář chci Dotu 2. Úplně jednoduchý, dva jednoduchý úkoly, nic víc po vás nechci. Nejdříve jsem si říkal, že bych tam mohl dát ještě něco takového složitějšího, aby to nebylo úplně tak jednoduché, ale pak jsem si řekl, že ne. Uděláme to takhle jednoduše, prostě jenom odběr a komentář a uvidíme, jak se komu poštěstí, takže asi tak. Samozřejmě vítěz se bude losovat z nějakého náhodného generátoru úplně náhodně, protože nechci, abyste mě obvinovali, že jsem to nějak zmanipuloval, že jsem to někomu podstrčil a tak podobně. Takže všechno samozřejmě bude zdokumentovaný, všechno uvidíte. A jinak ještě jsem zapomněl zmínit u závěrku soutěže, plánuji to dát do 24. pěkně, že jo, pod stromeček, možná to nějak prodloužím, nebo ještě uberu plus minus pár dnů, všechno se dozvíte ve videích, takže sledujte má videa, pište komentáře, lajkujte, sdílejte, odbírejte a já se budu těšit. No, na co se budu těšit? Budu se těšit, až budu moct předat hru nějakému výherci. Samozřejmě, jinak jsem zapomněl dodat, výhra se bude předávat formou Steamu, takže určitě je zapotřebí, abyste se zřídili Steam, pokud to ještě nemáte, a já vám tu hru odešlu jako dárek. Všechno se dozví ten člověk, který to vyhraje, a to by bylo ode mě pro dnešek všechno, takže díky za poslechnutí tohoto videa, nebo spíš audio záznamu a já se s vámi prozatím loučím, takže soutěžte a zatím zdarec, Mirček.